Zasazením pamětní lípy se v ekocentru Prales oslavil Den dětí, rok fungování centra a sté výročí založení Československa. Pro děti byl připraven i pestrý program. Máme tady pro děti připravené různé infostánky, dozví se něco o záchraně lesních zvířat, pohladí si živou sovu Rozárku z naší záchranné stanice. Pak tady máme stánek o dřevu, kde si děti zkusí složit různě koláč ze dřeva. Pak tady máme stánek lesníku, kde si vyzkouší, jak takový lesník, co všechno má za věci sebou, oblečení, jaké má. A pak tady máme třeba stánek o bylinkách, kde si děti vyrobí vlastní pytlík s bylinkami. No, nejvíc se mi líbilo, když jsme vyráběli pytlíčky. Mně se tady líbilo to sázení té lípy. Ještě se mi líbilo, jak nám paní ukazovala, jak se uspávají zvířata. Ekocentrum Prales v pražských Belích slaví v těchto dnech rok od svého založení. Od té doby se tady udělala spousta věcí, postavil se tady takový domeček, který bude zázemím pro ty děti a vysadilo se tu bludiště ve tvaru lípy, jehož vrcholem právě je ta dneska zasazená lípa. Myslím, že Prales se stává velmi úspěšným ekologickým centrem hlavního města Prahy, o čemž svědčí to, že za ten rok tady bylo už 250 akcí, které navštívilo 10 000 návštěvníků. Ekocentrum Prales je zaměřeno především na školní skupiny, ale navštívit ho může i široká veřejnost, a to každý den kromě neděle. Lukáš Kubát, Televize Praha.